Pane Vébře, zbortily se veškeré plány do toho dnešního zápasu už v úvodních minutách? Zbortily, ale přesto jsme nepanikařili, protože samozřejmě nebylo to úplně dobrý vstup, ani herně, prohrávali jsme souboje, dostali jsme Slávy na koně, pod tlak a nakonec to samozřejmě z toho pramenil ten gól. Mrzí mě, že obě branky padly po nedohraných standardních situacích, to prostě na Slávy se těžko pak můžete uspět. Postupně jsme se dostali do hry, přece začali jsme být odvážnější, začali jsme být aktivnější v tom pressingu, ve druhé půli myslím, že už výrazně, ale moc šancí jsme si proti kvalitní Slávě nevytvořili. V takovýchhle Slávích je potřeba počkat na ten okamžik štěstí, jak se říká, a teď jsme za stavu 1-0 prováhali. Tam byla obrovská šance, myslím, Láďa Krejčí a Gába. To v takovýchhle utkáních musíte dostat do 1-1 a pak by to měla Slávě složitější. Vy jste v prvním poločase hned několikrát apeloval na hráče, že nedokáží podržet míč. Mluvil jste o tom i o poločase? Tak to byla hlavní téma, protože to z toho pramenil ten tlak, který 15 minut vypadal brutálně. Ve chvíli, kdy jsme se dostali trošku na míč, dokázali jsme to zkvalitnit a dostali jsme se do náběhu. Tady Vašulin, já nevím, tady myslím, že to byl Krejda, ještě kdyby to vyřešili, tak jsme mohli být i v první půli aktivnější, ale bez toho, když neuhrajete balony, se těžko hraje. Zlepšila se vaše hra s příchodem Petra Juliše? Zrychlila, zlepšila. I když musím přiznat, že pilku jsem nestřílal kvůli výkonu, ale Julda do toho přinesl takový, a nejenom on, chtěli jsme hrát rychleji, prostě víc balonu za obranu a on to tady začal větrat těma náběhama.